Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu u dnešních aktualit. Přeju krásný den. Senát svou podporou zvýšení platů politiků dokázal, že je potřeba ho zrušit. Hnutí SPD znovu předloží návrh na zmrazení platů politiků. Senát minulý týden mimo jiné schválil také korespondenční volbu, kterou hnutí SPD odmítá kvůli možným manipulacím a podvodům z hlasy. Senát také mimo jiné odmítl, aby nejvyšší kontrolní úřad kontroloval hospodaření České televize, Českého rozhlasu, státních firem či krajů. Senátoři ODS, TOP 09, STAN, KDU-ČSL, ANO a ČSSD navíc odmítli zmrazení platů politiků do roku 2026. Rozhodnutím horní komory návrh na zmrazení platů takzvaně spadl pod stůl a nová povolební sněmovna už nebude moci senátní veto přehlasovat, protože ten návrh zákona, který prošel i hlasy poslanců SPD ještě z minulé sněmovny. Platy vrcholných politiků by tak měly vzrůst příští rok asi o 6%. V době, kdy státní finance jsou v hlubokém mínusu v řádech stovek miliard korun a naši občané čelí astronomickému růstu cen plynu, energií, pohonných hmot a potravin, považuje hnutí SPD tento krok ze strany Senátu za zcela nemorální. Je zcela evidentní, že se senátoři, kterým proti zmrazení platů politiků hlasovali, kteří proti zmrazení politiků hlasovali, od okamžiku svého zvolení vůbec nezajímají o názory voličů. Hnutí SPD dlouhodobě navrhuje zrušení Senátu. V následujícím volebním období poslanecký klub SPD opakovaně předloží návrh zákona o zmrazení platů politiků. A ještě jeden dovětek k situaci ve sněmovně. Trváme na zastoupení, na poměrném zastoupení ve vedení a orgánech sněmovny. Je zcela nepřijatelné, aby Piráti se 4 poslanci ve vedení sněmovny byli a hnutí SPD s 20 poslanci zastupující více než 510 tisíc voličů toto zastoupení naopak nemělo. Hnutí SPD dále trvá na poměrném zastoupení ve vedení a orgánech sněmovny. Je pro nás zcela nepřijatelné, aby koalice Spolu a Pirátů a STAN tímto způsobem hodilo do kanálu více než 500 000 hlasů voličů SPD. Je potřeba prosazovat demokracii, ale jak vidíme, demokracie v pojetí těch v úvozovkách rádoby demokratických koalic je v podstatě jenom, když s nimi souhlasíte. A když s nimi nesouhlasíte, tak to najednou demokracie není. Ale to si trošku pletou, protože to pak není demokracie, ale diktatura. A diktaturu my tady opravdu nechceme. Hnutí SPD prosazuje svobodu a demokracii. A lidé mají právo si myslet své názory a ne, jak to prosazují tyto dvě koalice, které tolerují názory jenom, když si myslíte to stejné, co si myslí oni. Ale to bychom se pak vraceli opravdu do minulosti. Tak, přeju vám hezký den, ať se vám všem daří, děkuju za vaši podporu, no a my tady budeme samozřejmě ze všech sil bojovat nadále za náš politický program. Mějte se hezky.